Tak jo, tak ahoj, já vás tady zdravím pražským LMCčku. První se chci omluvit, byla prezentovaná přednáška Úkol zněl jasně, omlouvám se všem, kdo znáte Pelíšky, samozřejmě to rozkaz zněl jasně. Moje jméno je Kuba Anglický, jsem bývalý PHP vývojář a teď už se víc jak přes 4 roky vrtám hodně v DevOpsu, primárně v Dockeru, Kubernetes. A hraju si hodně z developer experience, aby když vývojáři něco dělají, by to bavilo, takže hodně GitHub Actions, GitLab CI a tak dále. Byl jsem takhle spoustu let, jsem bydlel v Brně, takže pořádáme brněnský PHPkáře, takže odnož těch pražských. A ještě jsme si vlastně s mým kamarádem, kolegou rozjeli takovou školící agenturu, takže občas něco, něco málo školíme. Tady je můj GitHub, kde najdete nějaký veřejný repa a Twitter, kam občas něco tweetnu, spíš retweetnu. Takže, když jsem říkal, že jsem v tom Brně, tak já to vezmu trošku ze široka. Tohle je v Brně, jmenuje se to Otevřená zahrada. Je to pod nadací partnerství a je to přímo v centru Brna, takový krásný prostor. Dá se tam posedět, pracovat tam. Je tam grill, je tam bistro, kde se dá něco koupit. A je tam taková krásná jako pasivní budova, která je dost zajímavá, dělá tam i prohlídky. A je tam výborný Martin Čech, který vám o tom poví spoustu zajímavého. Proč o tom mluvím? Protože ta nadace partnerství, jak se jmenuje ta dnesková organizace, tak kromě teda těch otevřených zahrady má ještě spoustu dalších aktivit. A jednou z těch aktivit je strom roku. Je to o tom, že vlastně každý rok se tady v Čechách zvolí několik stromů a tam se vlastně jako hlasuje o ten strom roku. A ty stromy z České republiky a vlastně i z evropských zemí se vyberou a pak se hlasuje o takzvaný evropský strom roku. A tohle je teda výherce evropského stromu roku 2022. Je to v Polsku Dub Fabrikant. A teď proč o tom mluvím? Protože k tomu existuje web. Existuje tomu web Tree of the Year, kde každý rok vždycky od 1. do posledního února se hlasuje o ten právě nejlepší strom roku v té Evropě. Jsou to 3 týdny veřejného hlasování a týden tajného hlasování. A je to vlastně 15 jazykových mutací, aby vlastně každý ten, ty, co se tam jako to účastní, to měli ve svým jazyce. Takže je to poměrně jako rozsáhlý web, spoustu překladů a tak dále. No a teď konc to zajímavý. Ono to běželo na tomhletom. Je tam relativně malý VM-ko v Azure, kde 16 GB ramek, 4 CPUčka a na tom jednom serveru běží jak ten servis, ten web server, MS SQLka, tak Firestory, všechno to je prostě v jednom. No a ono se tam řekl, to je tak jako celý, tak prostě to na tom nějak pojede. No jo, jenomže je potřeba si uvědomit, že jenom ten web toho stromu roku, tak za ten měsíc jeden, tam přijekl jako milion návštěvníků. Jo, protože to není úplně jako, vlastně řekněte, kdo by hlasoval o stromě, ale ono se to docela lidi zajímá, takže opravdu jako milion návštěvníků za ten měsíc. No a samozřejmě, jako jsem neziskovka, tak tam není jenom ten strom roku. Je tam spoustu dalších podprojektů, cirka asi 10. Takže, jako, není to úplně fajn, jo, jako. Hlavně, když to spadne z nějakého důvodu, což spadne velmi rychle při té návštěvnosti, tak to lehne celý. A nelehne jenom ten strom roku, ale lehnou ty ostatní, lehne ta otevřená zahrada třeba a tak dále. Což jako pak jako štve ty ostatní týmy, který to jako nezajímá ten strom roku na první pohled a jim nejdou jejich weby, takže úplně není dobrý. A samozřejmě to ani není, to nevypadá dobře pro ty zahraniční, že jo, ty zahraniční, protože to organizuje teda Česká republika, ta to provozuje, ale ty zahraniční se v tom jako účastní a nelíbí se jim to, že tam jde hlasovat a tak dále. Takže jsem k tomu byl nějakým způsobem přizvaný a že by to chtěli jakoby nějak vyřešit. Řešili jsme, že bychom to tak rozdělili, že jo, protože se nabízí, že když tady máš všechno na jednom serveru, takže to není úplně jako ideálka jako oddělit to. Jenomže, jak vidíme IIS, tak už z prvního pohledu je to Windows, jo, což jako brr. Je to Windows Server 2008, je tam MS SQLka a tak dále. Do toho jsem se jako fakt nechtěl pouštět. Jo, prostě, ano, Sergi. Jo, v pohodě. Ahoj, chemici. Ale takže jsem se toho fakt pouštět jako nechtěl. Říkám, do toho jako nejdu, tam se jako úplně nesedím kovaný. Tak jsem to vyřešil velmi šalamoucky. Jsem to prostě naškáloval. Jo? Samozřejmě nemůžeme škálovat horizontálně, to nejde, protože říkám, to všechno jenom sedlu. Tak jsem to naškáloval vertikálně,
do toho maxima, co umí ta VM, to VMko v tom Azure, tak abych to vůbec nějakým způsobem provozoval. Myslím, že 8 CPU je vlastně to maximum, kde narážíme na limit, co jsem nevěděl do té doby, MS SQLka. Protože oni tu licenci, kterou mají, tak je pouze na 8 CPUček. Víc tam nejde. Takže tohle to byl ten finální stav, což je paráda, naškálováno. No, úplně ne, že? Furt řešíme samý problém. Je to je tam furt co to. Všechno je na jednom serveru, všechno tam je dohromady. A když to spadne, lehne to celý a on to spadne. Jo, to prostě jenom se posune ten čas, kdy to spadne, ale spadne to. A tady teda je nějaká orientační cena, kolik to stojí normálně, kolik se to teda když se to naškáluje. No a to je teda k tomu, co s tím, no, když jsem to naškáloval, tak to jako jelo líp, no, neříkám, že ne, ale spadlo to stejně, jako prostě, a nemám co dělat, no, tak přijde tam ten admin, zestartuje tu databázi, nebo celý server, to se jede a zase to spadne. A je padá to až při větším trafiku, no a tak jsem říkal, no tak jako furt lepší než nic, no, ale pak se tam objevil takový side effect, který jako jsem úplně nepředpokládal. A to je tohleto. Ono samozřejmě Azure a všechny cloud providers si účtou za přenesený data, logicky, že jo, to tam prostě je vždycky. No a tím pádem, že ten server víc jel, že jako toho víc odbavil, no tak taky víc přenes. Takže najednou se ukázalo, že daleko větší problém než cena za to VMko bude cena za traffic, která jako, když se ukazoval, v tom slidu, že to bylo nějakých $360 za tu VMko, tak najednou 390 bylo jako za traffic, protože tam se přinesl asi 5 tera, jo? Protože samozřejmě ještě neoptimalizovaný asety a tak dále. Tak to bylo docela překvapku, takový velmi nemilý. Tak jsem jako úplně nepočítal, no? Že tím, že to jako naškálu, tak tomu takhle jako pomůžu tady tím směrem. No takže jsme si řekli, že teda jako ne, že takhle to asi nepůjde. No a máme teda už rok 2022, to bylo, máme takové různé technologie a firmy, tak jsme si řekli, pojďme to udělat znovu, pojďme to udělat trošku líp na dnešní poměry. Takže v základu jsme si teda, to dělala skoukonská moje přítelkyně, která pro mě pracovala, ale vybrali jsme teda dva základní pilíře, to znamená strapy, což je nějaký headless CMS, který se instaluje velmi jednoduše, třeba příkazama, já instaluji s buildím, spustím a jde mi CMSko, který v základu je prostě nějaký SQLite a prostě krásně se to dá naklikat administrace a pak teda Nuxt.js, což je, že jo, na výučku postavený framework. Mohl by tady být Next.js, to je jako úplně jedno. To je prostě proto, že to je velmi jednoduchý obojí na instalaci. Z čehož teda mi pak vyšlo to, že tak jako já mám velmi rád Docker, nasazuju ho, kde můžu, používám ho pořád a všude, když to jde. A takže logicky tam jako prostě bude Docker, tyhle ty image zabalíme, ať už CMS zvlášť, frontend zvlášť, tím pádem budeme moct to škálovat zvlášť, to bude paráda. No a nekonc jako, kde to spustit, no tak už tady byl zmíněn ten Azure, tak ten jako necháme, protože za prvý mi se třeba líbí trošku víc možná to rozhraní než u AWSka třeba řekněme, a hlavně oni tam mají nějaký jakoby sponsorshipy, jo, protože prostě je to neziskovka a u těch velkých cloudů většinou jsou nějaký různý jakoby free kredity a tak dále, takže Azure prostě jako tam to bylo jako a není důvod, hlavně ten admin, který tam jako je, tak Azure taky zná, takže tam případně umí jako i nějaká, je tam nějaká zastupitelnost a tak dále. A co jsme teda použili, jo, tak použiju teda nástroj od Azure App Services, o tom tady měl Sergi přednášku na posobotách minulých, kde ukazoval, jak spouštět v nete, v App Services, tak ten samý prostě tomu předhodím nějaký Docker image, ono se tam u porty, ono spustí. Nic jako světoborného, ale funguje to super. A dá se to taky krásně škálovat, ať už vertikálně nebo horizontálně. Jo. A hodím mu jenom image, ono spustí a mám nějakou URL adresu a vyřešeno. Jak jsem říkal, tak to strapy, že jo, v základu má SQLite, což samozřejmě za prvý nejde úplně v tom Azure takhle jednoduše mít a hlavně nechci, já potřebuji mít to škálování, že jo, takže potřebuji mít nějakou stavu databázy. Takže zase použiju nástroj nebo službu, kterou má přímo Azure, je to nějaký Postgre, Flexible Service, přesně tak. Tam se dá od krásně malý instance škálovat až do úplně obrovských a musím říct, že to jako bravurně optimalizovaný to Postgrečko. Ono samozřejmě optimalizovaný a jako musím říct, že na ten trafik, který tam byl, jsme měli fakt jednu z těch hodně malých instancí a zvládlo úplně v pohodě.
A pak poslední věc, která tam je u toho strapy, tak samozřejmě obrázky. Jsou tam obrázky těch stromů, jsou tam PDF a tak dále. A zase, to nemůžu mít v tom image, že jo? Protože prostě to tam přidává admin a já potřebuji vypínat, zapínat ty instance, takže potom teda Azure Blob Storage, což je obdoba Amazoní S3. Je to vlastně prostě nějaká objektová storage, kde teda samozřejmě automaticky doporučuju, dává to smysl, tak pod to strčit CDNku. Je tam Azure Edge CDN a když tak mi se lidi opraví, ale pokud se vlastně nemýlím, tak ten pricing je takovej, že vlastně přenos mezi tou storage a tou CDNku je vlastně jakoby free. Takže se vlastně platí až ten bandwidth z toho tý CDNky ven. Jo, což je docela fajn. No, takže to je takový základní trio, který jsem jako spojil dohromady a na tom vlastně teda běželo. Tady backend i frontend zvlášť, tady máme teda databázy, tady máme nějakou storage a vlastně jsme jakoby de facto připraveni ke spuštění. No ale teďkom přichází ten game changer z mýho pohledu, jo. A to je Cloudflare. To je jako za mě, to jsem jako úplně v první, jako já jsem ho chtěl použít, protože se mi líbí třeba jako správa DNS, kde dá se to řídit Terraformem a tak dále. Ale musím říct, že mi to jako vlastně až dostalo, co se tam všechno nastavit a jak nám to jako pomohlo zase, jo? Ten side effect, který se tam jako ukázal. Tak samozřejmě první co, tak oni mají nějakou ochranu proti DDoSu, už jako out of box, což je velmi důležité si uvědomit, že je dobrý mít tu ochranu toho DDoS mimo ty své servery, jo? Ať už mám bare metal, ať už mám prostě nějaký on-premise řešení, nebo mám cloud, je vždycky lepší to prostě, aby, když je to v cloud, tak i třeba nějaká jejich služba, ale obecně mi to prostě bokem, že oni jsou to připravení, oni ten trafik, oni ten DDoS útok zvládnou, přesměrou a nám vlastně dochází ten origin až ten přefiltrovaný trafik, což je určitě jako fajn, protože když to přijde přímo na nás, tak lehneme a budeme se z toho hrabat jako hodně dlouho. Další věc, co tam je hodně fajn, on ten Cloudflare velmi dobře cacheuje ten trafik. Takže vlastně, když se podíváme, tak to tmavě modrý je zakešovaný a to světle je nekešovaný. Takže vlastně 98% trafiku, když to bylo v tom mým měřítku potom, bylo kešovanýho. To znamená, že vlastně tyhle servery byly vlastně minimálně zatížený. Všechno ostatní vlastně šlo de facto z toho Cloudflare. Takže zase, na tom se dalo ušetřit spoustu přenosů a tak dále. A vlastně, když jsem před tu CDNku, která už takhle je relativně levná, ještě strčil ten fričkový Cloudflare, takže vlastně z té CDNky toho Azure mi to šlo na Cloudflare a tam odsud to vlastně šlo až tomu zákazníkovi, tomu klientovi teda, tak najednou jsem měl ani ten trh na tu CDNku toho Azure vlastně nebyl vůbec velký a tím pádem vlastně to vyšlo jako ten přenos na 0-0 nic, což jako je ten side effect, který jsem úplně v první chvíli nečekal a vlastně jako je super. No, pak je tam taky zajímavý to, že ty vlastně předchozí roky, tak tam bylo zapojený i Rusko v této soutěži. Ale samozřejmě po tom, co se děje na Ukrajině a tak dále, tak Rusko z té soutěže bylo jako diskvalifikovaný. A tak logicky jsme očekávali od nich nějaký útoky. Takže vlastně Cloudflare má něco, co se jmenuje Web Application Firewall. Ve free tieru má pět pravidel. A vlastně mu prostě řeknu jenom například country, takže tady mám Rusko, Bělorusko a zablokuji ho. A on zablokuje už prostě na úrovni Cloudflare a vůbec mi nedorazí ke mně od té aplikace. Takže zase jako úplně geniální. Pak tady ještě si ní může všimnout, že máme Španělsko. To je, jako Španělsko je zrovna jako náhodou, ale prostě člověk to možná nečekal, ale i lidi takovýhle soudíčko podvádějí. Jo, protože tam nějaký pravidlo tady u toho hlasování, se hlasuje z e-mailu a vždycky je pouze jednou a pro dva stromy. No a samozřejmě nějaký chytrý Španělé si napsali skripty a snažili se to prostě posílat normálně jako podle skriptů. Takže vlastně já tady jenom řeknu, že pokud je teda Španělsko, pokud je ta country Španělsko, tak mu dej nějakou manage challenge, což znamená, to jste si možná všichni nějaký webu všimli, když přijdu na ten web, tak nejdřív tam skočí stránka Cloudflare. Já ji tady nikde pak budu mít. Skočí stránka Cloudflare a řekne, hele, musím tě očekovat, jestli jsi jako opravdu člověk, jinak tě jako zaříznu. Takže samozřejmě tady potom je v tom CSR potom je vidět, jako kolik procent procházelo. To bylo třeba jako 2%. Zbytek prostě to zahazovalo, protože to prostě byly roboti. Takže takhle jsem dokázal odfiltrovat velké množství těch podvodných hlasů. No, a takže to jsme také celé jako nastavili, tu službu. Vypadalo to jako všechno jako super. Jenomže pak se objeví nějaký polský instagramový účet, který má 1,2 milionu uživatelů. Je to nějaký, řekněme, satirický účet nebo prostě nějaký jako přesdělovací. Něco podobného jsem jako se doslech, jako je třeba ten Mbk, tady u nás v Čechách. A ten prostě postne jako takový příspěvek. Jo.
A teď najednou hnedka 1. února prostě v 10 večer postne tohleto. Teď to je tady už úplně pozdější v screen, ale to samý tam přepostovával. No a mu to lehne. Jo, protože prostě tady u tého stylu se nedá počítat, předpokládat, kdy to bude jako potřeba. Jo. Tam prostě jenom malý instance, oni to zvládají 90% ne a najednou to prostě přijde v 10 večer lidi jako takhle. A to prostě lehne. Takže se jako musí škálovat, ale aspoň někam, takže to je fajn. Ale i tak bylo, je fajn zase další věc, kterou Michal Flair. A to je právě ten screen, který jsem hledal. On má možnost, tam ti přepínátko, under attack. A to když se tam zapne, tak on vlastně všem těm lidem, kteří přicházejí, tak tam zase dává tu mini challenge. A tím je dokáže jako krásně zpomalit. Jo, za první vyfiltruje ty boty případný a hlavně zpomalí. Tím pádem zase to pak ty servery dokážou relativně v pohodě zvládat, dokážou mít ten čas na to škálování a tak dále. A tak dále. Jenom teda pro představu, je to docela vidět, tak tady vlastně je ten právě ten první pík, jo, kdy jinak je to teda, celkem je to teda 7,2 milionů requestů. A tady to je ten první pík, tam teda v těch 10 večer přišli ty Poláci, jo. Pak je vidět, že to, pak to upadlo a tady to je repost po týdnu, jo. A tady pak nějaký konec, když to končilo. Takže to jsou trafiky, a tady dole jsou teda přinesený data, že za celý ten měsíc, jestli na tom, jestli si vzpomenete, na tom prvním trafik slajdu bylo asi 5 tera přenesených v tom minulém řešení. Tady je teda nějakých 630 giga, takže hodně velký snížení toho přenosu. Samozřejmě není to jenom tím cloudfilem a tak dále, je to i tím, že tam byl daleko optimalizovanější ten proces obrázky a tak dále. Jo. Je tam ta strapina, která to ořezává už rovnou out of box a tak dále. Tady teda ten první pík, samozřejmě je to taky i ten trafikový pík, že tam byl, ale hlavně tady byl nějaký ještě jakoby bugíský v aplikaci, který se jako podařilo vyřešit, jakože třeba se vracel JSON, který měl třeba 6 mega. No, to není úplně ono, no. JSON fakt je co nejmenší, takže to se třeba vyřešilo tady tím, takže to bylo jako docela, pak tomu dost ulevilo. A pak ještě v neposlední řadě, tak doporučuju samozřejmě nějaký monitoring, to je jako jasný, ale třeba nám se jako osvědčilo, že právě to je teda celoevropský, tak ono to prostě jako občas spadne na chvilku, jo? Prostě říkám, ty píky, které se jako nevyřeší tak rychle, a oni jako ty lidi prudí, proč to nejede, tak tady krásně jako vyrobit nějaký jednoduchý, ať už si zaplatit něco, nebo si spustit, tady to je jednoduchý jako do Krimič a ten Kuma, a prostě to vypublikovat na nějaký stránce, jako nějaký status, aby prostě ty viděli, kdy to jede, jak to nejede. A hnedka, nemuseli hnedka psát, proč, že víte, že to nejde, no my to víme, ale tak jako. No a pak samozřejmě tady jsou nějaký jednoduchý jako statistiky, to si myslím, že je fajn, že dá se ji také provozovat, je to docela prima. No a tím to asi jako ukončím, nějaký závěr, tak dostali jsme se teda z nějakých $700, kdy to bylo vlastně úplně o ničem, na nějakých cirka $500 s tím, že ale jsme jako škálovali do poměrně jako velmi, velmi jako robustních instalací. Určitě tam je fajn, že to vlastně se z toho stalo velmi jako cloud native přístup, že jsme vlastně použili všechny ty technologie nebo ty služby, které jako Azure nabízí, tím pádem je to tak jako standardizovaný. Jo? Prostě, když to musí někdo další, tak prostě tady je image, ten jednoduchý, je to všechno v GitLabu, depluje se to pomocí CI-ka, že on se zmíní prostě něco, zbylí se to, pušne se to, samozřejmě ty app servisy to automaticky umí deploynout, poznají, že jo, nový tag a tak dále, takže to funguje jako všechno vlastně automaticky a dokážu prostě škálovat, jako co to dá, no. Samozřejmě, co, jaký mám budget, protože to je vždycky zásadní. Jo. Co je třeba taková jako nevýhoda, samozřejmě jako tomu rozumím, ale vlastně třeba Azure to dělá tak, že ty levé instance má třeba možnost škálovat pouze do 3. Jo, pak už to vlastně nedovoluje. Takže pak se musí jít na tu vyšší řadu těch strojů a tam samozřejmě asi jiná cena. To už pak je třeba do 10 instancí a už tam je nějaká automatika. Jo, což jako, no to je potřeba třeba myslet. No a to je teda za mě všechno. Já bych jenom chtěl říct, že opravdu je super použít ten Cloudflare, že to bych ani nečekal, co to tak umělo vyřešit. A že opravdu, když se ty technologie dobře spojí za sebe, tak to umí udělat docela jako hezký věci. A že vlastně nemusí nutně teda cloud znamenat, že to bude dražší. Ještě tak jako dobrý k tomu říct. Tak já vám děkuji za pozornost a kdybyste měli otázky, tak jsem zde.